A já jsem Maki a vítám se u dalšího videa tady s Vendou. Čau, mozky. Přáli jste si někdy vyzkoušet, jaký by to bylo být zombíkem? Já teda rozhodně jo, kdo nevíte, mám ráda takovýhle postapokalyptický prostě věci, jo, takže zombíci jsou prostě taky moje jako skupina a dneska se tady budeme snažit být jako fakt dobrý zombík. Budeme se tady snažit předělávat svoje kámoše na zombíky, jo. Ty, co máme prostě ve friendu, já tady mám třeba na začátku Juráška, Niky, mám Dapsy, nevím. Já tam měl naprcanýho kořena, ale jakmile já jsem ho zinfikoval, tak on mi začal pomáhat. To je cool. Já jo. S tím teda ničím tu bariéru, která prostě je fakt těžká a počkat, zapíchla se mu, teče mu krev a jo, je to fakt zombík. To a ty za to ne, že bys dostala vin, ty za to dostaneš mozek. Mozek, ale už umřel. Ty bogo, ale teda jakože tady ty bariéry tak extrémně jako dlouho trvají, než to jako zničíte. Čum ty, kolik to má hápek a já prostě jsem ráda, že vůbec jako učmichnu. Já počkat, my tady můžeme nějak i očividně i trénovat, protože mám zatím jedno, nevím co to je, jako zelenou... To je síla podle mě nějaká, ne? No jasný, ale kde to zjistíme, jakože... No, na začátku, jak máš tu sochu zlatou, tak na tom trénuješ. Tak, to jdeme říct napravit, protože se nám to stejně všechno respiresetovalo teďka, chápu, že tam prostě vždycky to musí nějak načistrat, co mě teda štve teďka, moje myš, jo. Že já se vždycky stěžuju, že to nechci, že jako proč to lidi klikají, teda neklikají a tak. Já si tady všechno, jo, tady máte nějaký event, ok, to mě nezajímá, dáme si i spin, který je velice taky důležitý. Já budu zatím sem tam klikat, jo, tak tady by se fakt jako hodilo ten auto clicker. Jo. já už mám prosím 7 mozků, jo. Já mám 5 mozků, protože jsem získala ze spinu, takže si jdu koupit pejce. Jo, ty pejky jsou fakt divný. Ty pejky jsou fakt divný, kdeže si ho můžu dát tady? Já jsem zrovna chtěl říct, že je celkem škoda, že nemáš prostě pety ve stylu jako těch zombíků nějakých, třeba který by za tebou chodili, to by bylo daleko víc cool, ne? Jo, jasný, my máme nějaký ptáky, já mám teda divný ptáka s otevřenou držkou, vypadá trošku fakt, jak kdyby byl už trošku jetej tou zombíckou, nevím čím. Dobrý, já jako skoro mám 100 a myslím si jako, že to by možná... Mohl stačit, dávám +3 skrz toho ptáka, že jo? Takže já taky. Hned jsem to jasný. Tady jsme to už zničili, tady to zničíme teďka na dvakrát a teďka tady máte jiný lidi. A tady máme Tomáše. Sorry Tome, už jsi taky zombík. A máme tady mozek. Je, tady mám lukmata. Lukmate, a já míráš. Můžu pokračovat dál, tady znova Tomáš, ty jo, jsi tady víckrát. Mám tady Vicky. A všichni jsou zombíci, ježiš, to je hustý, teda hodně originální bych řekla a vlastně i jako zajímavý a vtipný a celkem zatím i zábavný. Není to takový to, přesně jak jsme teďka měli ten boxerský simulátor, že prostě jenom boxujete a vlastně z toho nic nemáte, to je takový nudný. Tohle je o mnohem lepší. Penem tady mozek a jdeme dál. Ty krásně, až tam mě přijde úplně obří armádu, nebo já nevím, jestli to jim zdá. Jinak já jsem tam měl dokonce i Iris, tu už jsem taky udělal prostě jako zombíka. Se tady mám Vicky Landa v pohodě, Vicky Maki Best a tu tady mám dokonce dvakrát tady naklonovala a pak tady mám, ježiš, to je dobrý a už já ani nevím, kde mám vidět, jakože mám, jo, tamhle mám hápka, 60 hápek ze 100, ok, bohužel už nemám armádu, všichni mi tady tak trochu, hele, tady tohle to jsem nesekla očividně, tak mi pomůžeš teďka, dobrý, tady jdem, a tady moje armáda je velká jak hovado, mě všichni teda pochcípali. Fakt? Jo, já tady mám jenom prostě 2 a už jenom 1. Tak nevadí, ale zvládnu toho a vlastně docílím toho, abych vzala ten hlavní velký mozek s ním. Jenom jeden jsem dostal jako fakt, no nevadí, no tak beru další vejce, že jo, chceme to mít víc. A znova jsem získala stejného ptáka. Já mám ten epic ptáka, už to je to ten fialový, který ho mám vedle sebe, jestli ho vidíš, taky má otevřenou hubu. Jo, vidím. A už dávám 5. Já dávám +6. Oh, tak aspoň něco. Jo, to jo. A tamhle koukám, že vlastně my se můžeme pak dostávat jakoby zase dál, když máme nějaký určitý počet těch mozků. Jenže my teďka prostě získáváme hlavně ty pety. Ty jsou pro nás asi důležitý, aby jsme byli živo lepší. A tam je očividně pak zase ta
Lajna těžší a podle mě za to dostaneme i víc mozku, že vždycky, když někdo teda tam přemůžeme a takhle. To asi jo, jinak takže... my si můžeme Maki kupovat i nový drápy, jo, ty co máme na sobě, napravo máš klos a pak máš i head, jo, a no, já mám třeba za ano. jeden ten si můžu koupit nový, za jeden mozek. A ano, ty ti dávají o 10% nějak jako víc asi něčeho a za 100 mozků si potom můžeš koupit nějakou novou čepičku, jo, tak nevím, k čemu to potom bude, ale uvidíme. Čepičku si asi nebudu dál. Mně se vcelku líbí ten... Hrnec. No, s jedním tím, jakože, no to je jedno. Ty nevím, co to je, ale vypadá to divně. Trošku to je, kdybyste dělali sněhuláka ze zombíka, jo, ale... A, tak tady mám jednu, tady sekám druhýho, potom... Já už teďko sekám jako jedním hitem, já mám jo, přes 6 letů skoro. Já tady mám 514, takže jako dávám, tady musím teda už na dva hity, ale to nevadí, ježiš, tady zase vůbec nevím, kdo to je. Další mozek. Dobrý, máme krásný tři mozky. Asi pravděpodobně tady teda musíme teďka hodně víckrát tam jako zaútočit. Já bych se chtěla podívat, za kolik potřebujeme teda mozku, aby jsem se mohli dostat dál. Myslím si, že tam bylo jako 20, jo. Ale nejsem si jako jo. úplně tím jistá. Už se skoukal. Jo, jo. Bylo 20. O, máme mozky. Dobrý. A jo, 20. To je v celku dost, takže pokud nedostanete mozky, tady z toho, což za nějakých 37 minut bychom asi dostali, tak bychom se jako lehce dostali vlastně dál. Já jdu rovnou tady znova na tyhle ty, ať to pozabíjíme. Je dobrý, že se to nezvyšuje, že když to jednou jako projdete po druhý, takže se to nezvyšuje. Škoda, že jenom ty mozky se trošku nezvyšujou. Jo, to je pravda, no. Teďka určitě rozhodně zase budu trénovat, aby jsme to měli víc, aby jsme zase mohli dávat více lidí na jeden hit. Aby to bylo rychlejší a já tady nemusela vlastně dvakrát vždycky seknout, abych tady vůbec někoho zabila. Nebo vlastně zničila tu barikádu. Z Vendy budeme mít zombíka! Bože, a druhý co? Vendu! Co? To už je trošku divný, že tam se dvakrát, ne? Ne, občas tam mám prostě klony, no. Jdeme cvičit. Proč tam nemáš svého klona? Já nevím, jestli tam můžu mít svého klona, to by bylo takový divný, kdybych tam měla svého klona. Že by si žrala sama sebe. No, to asi by nefungovalo. Dokonce za nějakých 40 robuxů, tak si tady můžete koupit 60 mozků, pokud byste chtěli být rychlejší, což je úplně, myslím si, že zbytečný, ale ty lidi, kteří nechtějí tady strávit takovou dobu, tak se to asi vyplatí, ale jinak ne. 60 mozků, tyjo, to je, jak kdyby si šla na hostinu. Jako jo. Já si možná aktivuju ty červený drápy za těch 5. Nevím, co je teda, co nám teda dá, sice jako je hezký moc. Jo, speed boost, jasný, že jako sekáš rychle s těma drápama. Vlastně vy jste zombíci a vlastně vám rostou drápy, když se to tak vezme. A když jako je nechcete, chcete být zase o trošku lepší zombík, tak je schodíte jako paroží a máte nový. Ježišmarja. Tak to asi nefunguje, ale bylo by to zajímavý. A děláme i takový ten zvuk typického zombíka. Takový to chrčpení, což je zajímavý. Já vlastně, když se tak vezme, já tady ani nemusím jako je zabíjet, ne? Já v podstatě můžu jít furt dál, nebo mě to nepustí, co myslíte? Mám dojem, že tě to nepustí, já jsem to taky zkoušel, no. Takže jo, to prostě ten mozek vám nebudu chtít, jo aha, vy nemůžete ani tak jako předbíhat. OK, že prostě musíte fakt vždycky jít postupně. Tak to mají celkem vychytrale udělaný. Jakože fakt čumte, já prostě na tuhle tu typku nemůžu. Prostě já musím jít tady, kde jsou ty hapka, to je fakt vychcaný. Teda nedá se to ochcat, takhle. Nedá se to ochcat. Maky, mě už zbývá, dobrý, tak už mám 20 mozků. Mám jít místo to, mám tam jít nebo mám počkat tebe? Asi počkat, ne, myslím si, že ti to bude úplně k prdu, že ty tam budeš a já ne, tebe netočím. Dobře, no, ale tak já si tím pádem půjdu pro další mozky. Trénuj. Už mám poslední cestu nahoru a zjistila jsem, že vlastně vy můžete jenom zničit ty barikády. Vůbec se nemusíte proměňovat na ty zombíky a prostě můžete jít nahoru pro mozky. Takže to je jakoby fajn, že aspoň takhle trošku se to dá jakoby v podstatě ochcat. Není to úplně takový to, co jsem doufala, ale trošku to jde. Mě už chybí teda tenhle ten poslední a jdem si pro vítězný mozek. Řekla jsem jednou, že je škoda, že vlastně ten úplně poslední není za trošku víc mozků. Bohužel,
Tady máme, dokonce tady můžeš mít i ty, ok. Kudy můžu jít? Jo, tady můžu, jo, tady je, teda, krát dva, to, že sekáte, takže já mám rovnou plus 12. Možná tady trošku asi zasekáme trošku drápky do té nafukovací pany, protože myslím si, že tady už to bude mnohem těžší, ne, tady má strašně týpek divný skin, nebo nevím, co to je. Ty už jsi jako šla, aniž bys mi řekla, že už můžu jít taky, jo. No tak snad slyšíš, ne, že mluvím, že tam jdu. No to jsem neslyšel. Má peta a je to jakoby jak, já nevím, co to popsat. Někdo v záchodě, což nechápu, proč to mě. Jo, třeba to je jako ten záchod, bože můj. To je divný. No nicméně za 22 si nemůžem koupit žádnýho dalšího peta, což na jednu stranu celkem škoda, že to neudělali. Na začátku jich bylo 15, pokud se nemýlím, a vlastně moskyti zůstali. Že jo, to, co jsme to je prošli. Fajn. Počkej, na začátku je 15, kde máš 15? Já myslím, 15, že tam je mám i 15. 135 tady mám, kde máš, jo. 15? Já nevím, já myslím, že tam je i menší, že tam máš 103 a ještě něco. Ne. Tam máš vždycky jenom jedno vajíčko, který platí. Počkej, já se jdu pojat schválně nahoru, na začátek. No, já myslím, na začátku úplně. Ne, 399 Robuxů, pak máš 3 a 5, jo, těch 15, máš pravdu, tak já si koupím asi těch 15. Já bych možná taky zkusila to za těch 15, no. Protože mám na něj. A třeba bude nějakou myš jsem dostal. A třeba bude dobrá. Nebo no, ne? Jdu se na to schválně podívat. Equip best. No, ne, není. Není dobrá. Já mám Uncommon a uvidíme třeba. Jak aspoň budu mít 3, jo. Dává 1,9 a mě, a jo. Tak to je úplně na hovno. Utratila jsem 15 mých mozků úplně zbytečně. Vážně tady to stojí 3000, teda mají 3000 jako. Ježiš, to je drahý, to nemám. Jste dostali Golden poťák nějaký, nevím na co. Nějakej boost. Já taky nevím. Ani nevím, jestli ho mám jako equipnutý, schválně. Poťáky nemám. Získáš goldový pety, no tak to je fakt jako úžasný. To mi vůbec to jako nechci. Houbám. Houbám. Já chci aspoň, abych měla ty 3000 bicáky. Kvůli tomu bych aspoň na jeden hit, i když jako mě to nebaví jako klikat, jo. Stávám plus 15. Protože najednou teďka dostat, jo, já jsem měla předtím plus 12. Jakože, dobře, tak s tím letím tam dojdu. Sice to bude trvat extrémně dlouho, než dojdu vůbec nahoru. A dostávám ale plus 10, jakoby ten, plus 10 mozky. Což je jako dobrý, to už je mnohem víc než jedna. Takže aspoň jednu hezkou cestu sem nahoru zvládneme i s tím, že máme jenom 2600. Kurně, ale mě tam teda zabíjej teda. Jo, na konci. Ježiš, já mám, jo, 35 už jenom hápek, aspoň jsem získala teda 20 těch mozků dohromady. Jo, tak já už taky budu kaput. Aspoň ještě tady, já ho neproměnila, WTF, teďka chcípnu. Dobrý, teďka aspoň to odnáší mý zombíci, dobrý. Ještě já jdu takhle na stranu, ať vás zabíjejí. Vendu proměníme, Vendu jsme proměnili, tady pomáháme. Jo, jestli dostanu jeden hit, tak jsem háj. Jsem háj. Dobrý, Vendo, já jsem to zvládla, mám poslední mozek. 30 mozků jsem získala, super. Jako těch 135 mozků tady na to vejce je extrémně hodně. Jakože fakt hodně. Ani ty drápy podle mě, no za 50 to nemám, jakože. Jako rychlý. Dává ti vůbec něco ta hapka? Jo, ta hetka ti dává hapka. No jo, ale taky potřebuješ to kupovat za ty, že jo, za ty mozky, což je hrozně napěst. Stovka? To je, kdo by to, proč by to někdo investoval do toho? Jako je možné, že se tady celkem vyplatí možná kupovat i Riberty, jo, ale ty máš jako na levo, ale nevím, no. Jako asi možná jo, ale fakt extrémně u toho strávíte čas, takže pokud máte takovýhle simulátory rádi, tak proč ne? Já, mě to jako, je to dobrý, jeden jako z lepších tohohle toho stylu bych rozhodně řekla, ale mám jako radši jiný simulátory, ale jako špatný to není, jakože je to zábavný v celku, že furt něco musíte dělat, není to jenom, že čekáte na něco, že než nevím, třeba chytíte nějakou rybu nebo co. Jo. Takže je to zajímavý, je tady zajímavý to, že vlastně umíráte, takže si musíte hlídat hápka. To je zajímavý a mý zombíci jsou strašně tady pomalý, takže vlastně zase chcípnu, nebo vlastně poprvý chcípnu, pět hápek, ven do poslední hita, jsem mrtvá. Hezky si tam dojděte zombíci, já si počkám, že jo. Tady jdu ze strany a vezmem si poslední mozky, tak krása. Já bych to tady ukončila, můj Robloxový, moje Robloxová týpka je dost vyděšená, bych řekla,
Já dost taky a myslím si, že tohle mi absolutně stačí. My se uvidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.